Ležícího chlapce na ulici objevila policejní hlídka, která jela okolo. Policisté poté opilému chlapci z Třebíče naměřili 3,05 promile. Teprve 15letý mladík ležel bezvládně na ulici v třebíčské části Stařečka, a to v neděli před 10. hodinou večerní. Policisté na místo raději zavolali i záchrannou službu. V nemocnici ale chlapec nakonec neskončil. Převzali si ho příbuzní a ti budou mít úřadům co vysvětlovat ohledně výchovy 15letého chlapce. Případem se už zabývá jak Úřad sociálně právní ochrany dítěte, tak i policie. Vyšetřovatele bude zajímat hlavně to, kde chlapec k alkoholu přišel, kdo mu ho dal nebo prodal. Celý případ je zatím prošetřován jako přestupek na úseku ochrany před alkoholismem a jinými toxikomaniemi a za to hrozí ve správním řízení až 3000 pokuta. Je ale možné, že se právní kvalifikace ještě změní, a to vzhledem k tomu, jak moc byl chlapec opilý, a tak by mohlo jít například o trestný čin ohrožení mravní výchovy dítěte a za ten hrozí už i vězení.